krásný dobrý večer. Musím vám poblahopřát takhle všechno nejlepší za náš tým k vašim narozeninám, to každopádně. Jsou to tedy 50. Je to tak? No, 50. Ale to už je krásný věk, takže přál jste si něco obrovského, nebo splnilo se vám něco za tu dobu těch let, co jste si tak nějak třeba plánoval? Víte co, přát si něco k narozeninám, to asi není tak podstatný. Já prostě celý život tady bojuju za to něčeho dosáhnout a myslím si, že vůbec ta party dnešní, která tady probíhá, ty celebrity, co přišli, to je prostě znak toho, že to má smysl, že to funguje, ty lidi mají rádi, přiletěli za mnou z Ameriky, přiletěli za mnou z Anglie, z Ruska jsem přiletěl manažer, takže jo, já mám skvělý pocit, jako vyplatilo se to, no. Vaše agentura, která vlastně, kterou vlastníte a máte, jak dlouho funguje a koho všeho zastupuje, nějaké třeba známé osobnosti, které byste mohli vypíchnout? Jestli vzpomínám, tak jsem ji zakládal někdy v roce 2006. A pracoval jsem hlavně s mladýma talentama, podporoval jsem děti, vozil jsem je na soutěže do světa a podobně. A postupně jsem se přepracoval až k tomu, že jsem začal dělat tu profesionální hudbu, profesionální pop. Nicméně naše agentura není hlavně založená na zastupování umělců. Ten náš nosný program je v tom, že jsme vlastně v této chvíli jediný celosvětový publisher, což je v podstatě ochrana autorského práva a licencování hudby po celém světě a celosvětový vydavatelství. To znamená, spolupracujeme absolutně s každým muzikantem. A pár z nich potom zastupujeme, jako je třeba Electric Lady, Dalibor Mráz, výborný bubeník a podobně. Některé z nich tady dneska taky uslyšíte. Dobře, jenom se zeptám tak historicky, jak jste prožil Vánoce, Nový rok, dostal jste něco zajímavého od Ježíška? Víte, já už Vánoce beru jako radost pro děti, a protože děti mám a malý, tak mám radost z toho, jak oni se tvářejí u toho stromečku a dostávají dárečky. Já žádný nechci, já jsem spokojený, že to prostě funguje. Pro rok 2020, magické číslo, připravujete si něco sám pro sebe, nějaké to opravdu wow na takovéto magické číslo, nebo to necháváte prostě skutečně jenom jako číslo? Ne, pro mě je to magický, jednoznačně. Já jsem za ty roky a za poslední roky připravil velice velké věci, které se chystají a právě v tomto roce chci zrealizovat, takže pro mě to číslo je strašně důležitý a já se na tenhle rok hrozně těším. Dokážete nám něco z toho prozradit, nebo to je tajné? Až tak úplně tajný to není, ono vždycky něco už prosáklo ven, ale třeba z jedna z velkých věcí, která se chystá, že chci tady v září udělat první celosvětový workshop skladatelů, kdy mi přiletí z Nashvillu, z Tennessee, špičkový skladatelé, kteří skladají pro světové hvězdy a budou pomáhat našim českým skladatelům. Takže v České republice začnou vznikat světové hity, což je perfektní. Stejně tak třeba s Electric Lady chystáme velkou trilogii. Vlastně je to obrovský plán, který chceme vypustit právě v roce 2020, takže celý tenhle ten rok bude velice zajímavý a napjatý. Stojí zatím hodně práce, hodně času. Dokážete si sám na sebe najít nějaký výlet, dovolenou, někam do zahraničí, nebo jste spíš jakoby takový tady při zemi v České republice a nemáte na to čas? Vůbec si na sebe neumím najít čas. Ale od toho mám manželku, která mi vždycky připomene, jako koukej toho nechat a okamžitě jdeme někam něco dělat s dětma, takže díky ní aspoň občas chvilku jako žiju. No.